dispozici. A na začátku vám děkuji, že jste klikli na tohleto video. No a proč takhle vypadám? Dostal jsem brutálně do držky od Aleše Bejra. Hehehe. Dostal jsem do držky od Johnnyho Machety. Hehehe. Špatný for. Hele, já si myslím, že bych vám to měl osvětlit. Vám, dementním divákům, co mě sledujete, co se mně vlastně jako stalo. Jo. And... Pro chvilku hlaštat brčkem, bohužel. No, takže hele, asi takhle. Normálně jsem šel na kebab. No, já normálně žeru furt jakoby kebaby. Se svým psem, vole, Sorbonne. No, ale normálně, vole. Teď si to představ, já žeru ten kebab. A vedle šli nějaký skurvený, zasraný, hele, to nejsou lidi. Ne. Normálně feťáci. Vole, moment, vole. Já si dám joint tam, vole. Jsou to svině, vole. No, hele, a počkej. Dáme si nějakou hudbu. Hej, a to je ty zasraný feťáci. Normálně. Měli psa na volno. A můj Sorbonne, vole, asi zjistil, že jsem prostě taková svině, nebo já nevím. Nebo jestli chtěl žrát, tak tě prostě kousnul do, vole, držky. No. No, hrozně zmrdí ty, vole, ty feťáci skurvený, vole. No, hele. Takže co asi, vole, a co teď, jako? A ti myslím, ty vole, že chvilku, jako nebudu natáčet videa s tohletou retardovanou držkou, to je asi jako jasný. No a co teď jako udělám? Budu si vzít antibiotika a kontrolku a samozřejmě je udám na policii. To je jasný normálně, nebo udám, já je nahlásím, jo. No, prostě dělám to už od základky tak, jako co bys to neudal, že jo? No, hele, a... Protože jsou zasraný, prostě říkám feťáci, vole. No, tyhle, ta travička dneska má volí grády. No, hele, a ještě na závěr. Pokud třeba řekl nějakej voreček, vole. Normálně kouřím péro Jardu Kovářovi. Protože to je dobrý youtuber. Ty vole, nebo počkej. Ty vole, jaký v každém videu, vole, furt někomu kouřím pérou, vole. Vole, on to fakt bude vypadat, že fakt jako, nebo... Jako, že jsem buzík, to je jasný, jo, ale... Pak se přizná veřejně, víku, vole. Nic, hele, takže asi, vole, jako všechno. A... Hele, stejně vás všechny pobodám, vole. Takže se dejte a zdárec.